Dobré odpoledne přejeme. Já jsem chtěla říct, že nemůžu uvěřit tomu, jakou rychlostí máme usušené prádlo. Já jsem během dopoledne prala a sušila tady tyhle deky, které jsou objemné. Dostali jsme je od paničky Kocůrka Mušketýrka. Ony jsou fakt jakoby kvalitní a opravdu docela hrubé deky to jsou. Já už je mám suché, já tomu nemůžu pořád uvěřit, že tomu tak je. Jsme ohromně nadšený a za chvilku je ponesu zpátky ven do výběhu a prostě je to něco úžasného a nemůžu si sušičku vynachválit a to teprve půl den tady pracujeme a pereme a sušíme a jsem z toho strašně moc nadšená. Bugísek na svém místě, tadyhle Spinka Kocourek, krásný kocourek Denis, tady máme krásného kocourka Nera, tomu se líbí v záchodku, proto jsme tady dali ještě jeden záchodek, tady Spinka Linka dalším, Viktorek můj zlatičkatý, tady se taky všude spinká, tady je Artušek černý, Peginka, Adélka, Elzička, Rejka, tady kouká Kulíšek, vykukuje, takže úžasný Ťapinka, Korinka, Pajdík s Reginkou, uchvatný a tady máme princeznu Olivii, která je nemocná, tak ona je taková protivná a věřím, že to bude brzy prostě odezní a že prostě se z toho dostane brzičko. Je taková, jakoby ona nekomunikuje moc s námi. Vy tam asi vidíte jenom lehce nějaký nosáneček, nic víc. A tady jde Nešočinka, koukám, že tady vykukuje, nebo se Nešoči, nebo Růženka, Tylinka, vzadu je Kocourek Hubert, no ještě toho trochu tady poprskávat. Ahoj Huberte, krásné zvířátko. Tak a tady Spinka Sabinka krásná, už se jí léčí očičko, tak zachumlaná v pelíšku nahoře a já jsem ráda, že je vevnitř, jako Kocourek Teo, tečou mu oči, očička má takový jakoby nateklý a tečou mu očička, ježíškovi zraky, já koukám, že nevidím kočičku Gaju, tak já ji půjdu potom najít. Vůbec nevím, kam šla, jestli dolů nahoru, nebo kam se nám vypravila, ale mělo by být všechno v pořádku. Je možný, že se šla napít, nebo se šla někde lehnout. Tady je Krasomilka, tady jsou nachystané další deky na vyprání a tadyhle vzadu je kocournek Arnošt, který se rozhodl být dneska na okně a já vám postupně budu nahrávat další videjka, postupně vám dám další zprávičky, koukám do záchodku, jestli tam nemáme kočičku Gaju, protože není na svém místě a je to takový zvláštní, že není na svém místě, ale Gaja tady určitě někde bude, kam by šla, kam by chodila. Je to takový divný, že by opustila úplně své stanoviště, takže určitě tady někde kočenka bude. Já už jsem z toho nervózní trošičku, takže já ji půjdu najít, abych měla klid. Ne, tady je, princezno, já jsem se bála, kde seš? Ježimko, to ty moje holka. Tak opravdu Gajinka má oškubaný houška, má očička takhle prostě vytoto, ale ona si postupně nachází i jiné doutpátka, i jiné vlastně úkryty tady ve Škrabadýlcích a tak nějak prostě tady bydlí a tady vidíte tu její srst, že je ještě taková jakoby špinavá a já jsem se bála, kde jsi byla, Gaji, moc jsem se bála, no, takže takhle a mějte se krásně a zatím nashledanou.